Tak se tedy podíváme na pánské stylové tenisky od značky Puma z nové kolekce Ferrari. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak jak tedy můžeme vidět, tak u těchto bot výrobce zdovolil opravdu velmi stylové provedení v této červeno-bílé barvě s černým vnitřkem. Boty jsou vyrobeny z materiálu syntetiky a polyesteru, připomínající tedy kůži. Jinak opět podotýkám, že tento materiál je opravdu perfektní na údržbu, skvěle si tyto boty čistí. Takže v tomhle směru nebude žádný problém. Doplňky. Pojďme se teda podívat na doplňky. Tak zde i hned v tomto místě nás zajme toto stříbrné kovové logo Ferrari, které je opravdu velmi stylové. Vypadá to opravdu velmi dobře. Dále na svršku jazyka si můžeme všimnout klasického nápisu a loga Pumy. A doprovodu na zadní části též nalezneme tuto stylové logo Puma. No jinak tedy nebudeme video dále zdržovat a pojďme si tyto boty více představit.